Co nejhoršího se nám stalo na parketu? Dítě nám nastoupilo na start bez hůlky. Jako vážně. V této kategorii plný školkových dětí se ale přešlapy tolerujou, tak jsme ho směli zachránit. U kohokoliv staršího by to znamenalo hrubý porušení pravidel a jistý poslední místo. Před lety jsme se rychle převlíkali mezi starty. Spousta lidí pidi šatná, tak jedna naše závodnice omylem flákla druhou do nosu. Byl z toho zakrvácený dres a kolaps slečny pouhý minuty před startem. Museli nám ho ofiko odložit, dost hrůza. Ale paradoxně ten průšvih strašně semknul tým a vybičovali k životnímu výkonu. Poprvé vyhráli mistry republiky. Na letošní týmové premiéře sestav nám odešel reprák. Noční můra závodnic je, že vám pustí špatnou hudbu. My jim pro jistotu nepustili žádnou. Takže trapa seš na půdu a další kroky vedly pro nový reprák. Vybrali jsme tenhle špičkovej od Anchoru, protože jestli něco fakt nechcete, tak stát v nervech póze kvůli vadný aparatuře. Na Anchor se naštěstí můžeme spolehnout, s ním už se od té doby žádný průšvih nestal. Tak to bylo naše top 3 a teď vy.